opravdu mě miluješ? Láska. Vezměte si mě za muže. Nenávist. Která má jen krůček k šílené lásce. Zabiju! To mám ale pěkné děti! Hledání spásy lidské duše. Mám se tě ještě jednou, naposledy. A opravdu je. Je Bůh nebo Bůh není. Ve strhujícím dramatu Karamazovi v úterý ve 20 hodin na CS Filmu.